Tak já stručně a pogratuluju soupeři k výbornému výkonu. A my jsme od prvního střídání jsme byli horší a nepodali jsme ten výkon, který jsme si představovali, a soupeř hrál výborně, bruslivej, na tom mém hřišti nám dělal spousty problémů při forecheckingu a my jsme nezvládali tu hru v obranném pásku, dostávali jsme se pod tlak, díky brankáři jsme po dvou třetinách drželi slušný výsledek a paradoxně, když jsme tu hru trošku učesali v té třetí třetině, tak potom rozhodlo jedno oslabení. Tak já si myslím, že ty první dvě třetiny jsme byli lepší, ale tam jsme bohužel schořeli na naší koncovce, šanci jsme tam měli dost, ale ty jsme neproměňovali a Liberec vlastně s minima tam vytěžil dva góly a po dvou třetinách vec. Jsme byli rádi, že se nám to povedlo otočit, ale pak bohužel jsme dostali gól znova na 3-3 a naštěstí jsme to znova ještě dokázali dát gól a vyhrát.